Ja by som vás teda tak oficiálne chcel privítať v mene Galérie na Tehalnej, v mene Rotary klubu Zvolen, ktorý vlastne do veľkej miere pomáha organizovaniu výstav, v mene pána Klementa aj v mene mojom. Naozaj srdečne ďakujem, že ste prišli, lebo vystavovať, každý týždeň robiť vernisáž je ako dosť únavné, ale som rád, že priateľci sa nachádzajú, takže obrovská vďaka patrí vám, že ste tu. A dovolte mi, aby som vás teda privítal na 150. naozaj, že 150. ktorú vlastne otvárame výstavu fotografií českej fotografie. Teraz 150. Vy ste 150. áno. 150. A piatá kniha. Piatá kniha, 150. naozaj 150. vernisáž, 25 rokov existencie galérie, takže ja vítam srdečne českú fotografku pani Blanku Lamrovú a takisto aj zástupcov ja si to nikdy neviem zapamätať, lebo sa mi to tam nejak tak pletie, ale tam je to napísané, Múzea umení Olomouc, ktorý vlastne túto výstavu nám zapožičali vlastne vďaka spolupráci, takej, ktorú nadviažeme asi intenzívne. Budeme sem dopravovať a importovať to kvalitné české umenie do našich priestorov, takže vlastne aj zástupcov Múzea umení Olomouc vítam. Ja som rád, že po minulotýždňovej vernisáži takého abstraktného umenia, ktoré bolo naozaj také imaginárne, kde si človek mohol nájsť v tých olejomalbách každý niečo svoje, sme sa presunuli ku fotografii, ktorá je takým obrazom, naozaj, že obrazom doby. A pani Blanka má ten talent, že dokáže a dokázala vlastne zachytiť ten obraz, ktorý už si možno ani ja nepamätám, lebo si je to obdobie ešte pred mojim narodením, a vytvárala vlastne tieto série fotografií, ale nielen z tohto obdobia, ale potom aj z obdobia vlastne neskoršieho, ktoré naozaj dokumentujú tú dobu. Dobu, ktorá bola, ktorá sa už nikdy neudeje, lebo sa to stalo v minulosti. A tá fotografia, na rozdiel od toho abstraktného umenia, nám poskytuje naozaj taký reálny a priamy obraz toho, čo sa v skutočnosti udialo. A táto séria fotografií na prvý pohľad nehovorí o tom folklórnom festivále, ale ukazuje takéto zákulisie, takéto bežné, čo sa v rámci toho folklórneho festivalu zvykne diať, lebo tí ľudia sa stretávajú, tí ľudia niečo zjedia, niečo popijú, proste idú sa tam zabávať. A tie fotografie naozaj ukazujú ten bežný život, ktorý sa v rámci tých folklórnych slávností udial. Takže tá fotografia naozaj, a vďaka takýmto skvelým fotografom, ktorí naozaj tú dokumentárnu tvorbu majú zvládnutú, máme veľmi pekne a veľmi presne zdokumentované to, ako sa niečo dialo. Na rozdiel od tých malých, ktoré aj v dávnych vekoch nikdy nezobrazovali tú realitu a tie podobizne aj tá figurálna malba bola len predstavou toho autora, ktorá bola zaplatená niekým, takže nikdy nevyzerala tak, ako v skutočnosti vyzerala. Tá fotografia je naozaj veľmi reálna, veľmi presná, veľmi popisná. A keď je dobre aj technicky a emotívne spravená, tak ako naozaj poskytuje krásny prehľad o tom, čo sa dialo. Takže ja teraz predávam slovo Štepánke, ktorá vám niečo povie vlastne o celej tej sérii fotografií a potom sa ešte aj k autorke dostaneme. Dobrý večer, já bych vás ráda také přivítala na dnešní vernisáži, a nejenom jménem svým nebo autorky, ale především jménem Muzea umění v Olomouci, které možná není vám tak známé, ale dnes je to již třetí největší zbytkotvorná instituce v České republice. A mimo jiné se soustředíme také, což je výsledek naší práce, který můžete vidět, na sbírání fotografie. A v průběhu uplynulých dvou let, kdy jsme vlastně všichni byli trošku omezení těmi koronavirovými omezeními, napadlo nás společně s kolegy z vydavatelství Univerzity Palackého takový nápad, že se zaměříme hlavně na olomouckou fotografii, protože jsme nikam nemohli daleko, a začali jsme se pohybovat v rámci regionu a vytvořili jsme si takový program asi 15 významných autorů, které jsme se rozhodli představit nejenom v Olomouci, ale i ve světě.
Toto už je náš vlastně pátý projekt. Banka Lamrová je fotografka, která v českém prostředí je takovou známou osobností. Možná vás zaujme to, že ona vlastně 43 let fotografovala pro Národní galerii v Praze a v rámci té své činnosti měla možnost setkat se s mnoha významnými osobnostmi své doby. Ať už to byli ředitelé Národní galerie, vy možná znáte našeho nejznámějšího ředitele Národní galerie, jako byl Milan Knížák, ale před ním třeba Jiří Kotalík. Významné osobnosti, výtvarníky, jak mi připomíná Blanka, a to nejen české, ale i také zahraniční. Ale potom, když Blanka ke konci 80. let přesídlila do jeden ze svých ateliérů sdílených na Pražském hradě ve Štefanském paláci, tak měla možnost vidět ty osobnosti, které začaly přijíždět na Pražský hrad po zvolení Václava Havla, mám na mysli třeba britskou královnu nebo Dalaj Lámu a podobně, matku Terezu a podobné osobnosti. Ale to je samozřejmě stránka Blanky Lamrové profesní. Nás tady samozřejmě přivádí do úžasu její volná tvorba. Blanka totiž vlastně, to je skoro už 50 let, paní, co fotíš? Blanka vlastně fotí už od poloviny 70. let. Je absolventkou grafické školy v Praze. Pochází z poměrně zajímavé rodiny, která do dneška působí v Litovli. Její předci, tatínek, dědeček, strýček vzkřísili kamnářské keramické řemeslo právě v našem kraji a Blanka vyrůstala právě v tomto poměrně inspiračním a tvůrčím prostředí. A navíc také vyrůstala blízko velice takovým bohatým přírodním krásám, kterými jsou Litovel jako taková přezdívané Benátky Severní Moravy, ale také Litovelské Moravy, které je skutečně velice pestré. Blanka má velice vytříbený cit proto, že věnuje pozornost většinou takovým okrajovým tématům, takým slabším až opomíjeným objektům. Na jedné straně jsou to děti, a na druhé straně jsou to třeba starší lidé. A v těchto polech se Blanka pohybuje. A samozřejmě přitom, když se zaměřila na tyto krajní politické existence, samozřejmě si vycvičila oko i na takové skutečně mimořádné události, příběhy, obsahy, které třeba někoho, jak říkal Petě, na tom, dejme tomu festivalu ve Strážnici, ani nikoho nezaujímali, protože všichni přišli na tu hudbu, na ty kroje a najednou Blanka tam švejdila a viděla úplně nějaké jiné výjevy, takže to si myslím, že je Blančin vklad do české fotografie, vytříbené oko pro nenadále, na první pohled opominutelné události. Blanka, možná vám to trošku zapadne do sebe, už jsem řekla, stoupila na tu fotografickou dráhu v polovině 70. let a vystavovala několikrát na velice slavných pražských přehlídkách, které byly věnovány výhradně ženským fotografkám československým, jmenovalo se to tenkrát Ženy s kamerou. A vedle takových fotografek, jako byla třeba Markéta Luskačová, nebo, teď mi to vypadlo, to je jedno, vystavovala i vedle slovenských autorek, jako byla třeba Judita Čáderová nebo Olga Blejová, takže skutečně už jako mladá autorka měla možnost konfrontovat svoji tvorbu s významnými československými fotografkami. To si myslím, že jí také dodalo velké sebevědomí, že byla od začátku zvána do této vytříbené společnosti a Blanka nikdy, myslím, že to je taky i na co je pyšná. Nikdy své fotografie neupravovala, nemanipulovala s nimi, neřezala je, neupravovala tak, aby prostě si pomohla. Ona vždy byla hrdá na to, že to, co vidí, to vyfotí a to je prostě hotová věc. Nepracovala s negativem, takže by skutečně, jak říkám, retušovala a tak dále. To byly prostě přesné, čisté fotografie, jak říká Blanka, že až do toho okraje to prostě mělo svůj obsah, svůj význam, svoji formu a svoji kompozici. Což vlastně dnes, kdy už se pracuje víceméně v digitálním prostředí s Photoshopem, s úpravou, je už pro nás asi těžko představitelné taková velice poctivá, skutečně až svazující fotografická práce. Já si myslím, že po výstavě profesora Jindřicha Štrajta, který je samozřejmě naším úzkým spolupracovníkem, dlouholetým přítelem paní Lamrové Blanky, tak si myslím, že máte možnost vidět další facetu české dokumentární fotografie, která pokračuje v takové té humanistické linii, která začíná někde u Cartier-Bressona a pokračuje právě díky těmto autorům, jak jsem zmiňovala, Blanka Lamrová nebo
Ježištár, tak do současnosti. Věřím, že se vám výstavba líbí a že mnozí si upomenete na tu dobu a na to pěkné, co jste v ní prožili. Toška vedeme. Děkuji za pozornost a předám slovo autorce. A pozvete taky svoje známí. Tak, jak říkám. Já tady děkuji Štěpánce, která vlastně byla aktérem celé téhle akce a šlo to hodně rychle a tenhle ten nádherný prostor nikdy jsem předtím neměla pro výstavu, takže já si toho považuji, že tady můžu vystavovat a to je tak všechno. My jsme rádi, že jsi přijela. Jo, děkuju. A v té strážnici jsem byla několikrát, poprvé v 77. roce a potom jsem byla až v roce 1991 a to už nebylo ono, to se trošku jako změnilo, ale ty 70. léta a začátek 80. to jsem z toho byla úplně vedle a fotila jsem jako blázen a tady jsou, je výsledek. Tak děkuju, že jste přišli. No, výhoda těch, kteří mluví vždycky nakonec, je to, že většinou za ně všichni řeknou předtím. Takže tak to je i v tomto případě. Všechno podstatné tady zaznělo, takže já bych to asi uzavřel jenom pár bonmoty a zajímavostmi na závěr. Nejenže zvolen se dneska užívá tím pádem 150. krásnou kulatou výstavu v tomto prostoru. A zároveň vlastně vy všichni se tady svědky československé, neli mezinárodní celosvětové premiéry, protože tyto fotky, které tady visí zatím ještě v Česku, nikdo takto vystavené neviděl. To je souhra náhod, okolností, termínových listin a tak dále, nás jako první přivedla do Zvolenu. A stejně tak vlastně jako první tady můžete vidět v rukách tuto knihu, která zvětšňuje dílo Blanky Lamrové nejen ze Strážnice, ale i z dalších koutů světa a dalších zákoutí okrajových české společnosti a českých měst. V Česku ještě ta kniha vůbec ani není v prodeji. Uvadíme teprve příští týden, takže doufám, že jako zvolenští se cítíte poctění a můžete si tady prohlédnout případně, když budete chtít i zakoupit jako první a předvednout ty české bratě v tomto. My ve vydavatelství Univerzity Palackého a obecně na Univerzitě Palackého máme rádi nějaké projekty, které mají přesah. A ten projekt Olomoučtí fotografové nebo Olomouc Photographers, je to dvoujazyčná edice, je přesně ten projekt s tím přesahem. My jsme rádi, že je tady nějaké médium knihy, které pěkně zakonzervuje a zvětšní ty fotky jednotlivých fotografů, kteří nějakým způsobem vnesli nějaké nové metody do fotografického umění, případně rezonovali potom výrazně za hranicemi a tímto jim zdáváme hold. A druhá, na druhé straně je tady ta živá zkušenost s tou fotkou, to znamená to, že přijdete na tu výstavu, můžete se ji naživo na ní podívat, nechat na sebe to dílo působit, ale to vlastně potom větší působení způsobí i ta kniha, když si případně odnesete jako nějakou vzpomínku z té výstavy. To, že ta edice má nějaký přesah, tak není náš pocit a jsme za to rádi, že nám dává za pravdu i okolí. Abychom se mohli tady pochválit se Štěpánku, já to udělám za ní, Štěpánka se nerada chválí. Tak ten projekt, který vymyslela, nejenže v loni získal cenu Olomouckého kraje za přínos oblasti kultury, ale zároveň také loni na konci roku byl úspěšný i na měsíci fotografie v Bratislavě, kde získal speciální mezinárodní uznání, mezinárodní poroty. Takže věřím, že ten projekt má a dává smysl. A já vám přeju, aby se vám ty fotky, které tady Blanka spolu se Štěpánkou připravili, se vám líbily, abyste v tom našli možná kus i nějaké vaší historie, vaší vzpomínek, protože věřím, že to, co tady vidíte, tak do výrazné míry rezonovalo i ve vašem prostoru a na vašem venkově. Tak vám přeju, ať si to užijete a díky, že jste přišli. Tady tahle kniha je zahrnuje olomoucký fotografii. Já jsem z Litovle, ale v té knize není ani jedna fotka z Olomouce, nebo z toho kraje. To je o tom, že od tama pochází. Já vím, ale jste si nemysleli, že to je... Podmínkou edice není, aby tam byla fotka z Olomouce, ale aby ten fotograf byl nějakým způsobem bytostně spjatý s olomouckým regionem, což Blanka, jakožto dodačka z Litovle, takzvaných moravských Benátek, splňuje. Určitě. A hlavně, aby ten region překročil. Aby ten region překročil.
A ten za mě všechno. Co vám podarilo ten region prekočit, když jste prešli přes hranice a přišli jste na Slovensko? Já jsem velmi rád a velmi vám naozaj za to děkuji, že jste přišli. Takisto aj našim návštěvníkom, kteří ku nám do galerie chodí, který má naozaj význam a zmysl robiť tyto výstavy. Já bych som ešte chcel tak upozorniť, zajtra nás taká neúplne príjemná a veselá akcia čaká, bude 5. výročie vlastne takejto tragickej smrti Jána Kuciaka, takže pri Technickej univerzite, pri tom pamätníku bude o 5. taká pietná spomienka a 9. marca, to sme teraz zistili, 9. marca budeme mať tu v galérii vernisáž slovenskej výtvarničky Georgina Mortro, ktorá predstaví svoje výtvarné diela, znie to meno tak veľmi, veľmi, veľmi francúzsky, naozaj, ale je Slovenka, je výtvarnička z Bratislavy a predstaví nám vlastne svoju výtvarnú tvorbu, takže 9. marca sa stretneme vlastne, neviem či tu, alebo dole v tých priestoroch galérie, ale určite v nás galérii na ďalšej vlastne 151. vernisáži. Takže ja vám naozaj ďakujem za návštevu. Máme pripravené také malé občerstvenie, takže zoberte si poháriky a kľudne sa môžeme ešte rozprávať. A takisto, ak máte záujem o tú knihu, môžete si ju kúpiť, dať si ju autorkou podpísať. Veľmi vďačne vám napíše tam venovanie a budete mať naozaj veľmi príjemnú a veľmi peknú spomienku na túto výstavu. Takže výstava je otvorená. Príjemný večer vám prajem.